A já bych vám teď ukázal v podstatě, jak vypadá ten nástroj a jak by se v podstatě dal používat, nebo jak ho používají. Už máme celou řadu zpětných informací od především poradenského sektoru a podobně. Já jsem původně myslel, že bych vám to tady třeba ukázoval živě přímo na té, na v podstatě na tom nástroji, ale to bych musel opustit tady ten nucený výsek, který mi byl přidělen. Takže jsem to udělal jako pomocí screenshotů, tak aby to v podstatě bylo nějakým způsobem tady z, té, z mé strany, z toho místa ukázáno, jak se to dá používat. Tady je vlastně... Ten vizuál na tom vstupu do té aplikace, je tam ta adresa, kdo třeba má notebook, tak to může se mnou sledovat tady přímo už jako na té, na té adrese. To je úvodní stránka, která v podstatě obsahuje informace o tom, o, o tom projektu, o partnerech, o financování, o základních informacích. zároveň tam jsou ty updatované informace, co je nového v té aplikaci. Poté v podstatě se dostáváte do té vlastní aplikace, která má klasické nějaké osvědčené v podstatě nástroje, které znáte z jakýchkoliv jiných geoportálů a či jiných mapových aplikací kdy v podstatě tady potom v úvodu, já se omlouvám, jestli to je trošku jako hůř ty obrázky čitelné, ale já jsem to musel poslat přes e-mail a v podstatě byl jsem limitovan velikostí těch datových, datových, v podstatě přesunů. Ale v podstatě máte tam základní nástroje, které znáte určitě z jiných mapových aplikací, jako strom vrstev, kde v podstatě můžete si ty jednotlivé vrstvy přepínat, podkladové vrstvy přidávat, měnit průhlednosti a v podstatě pracovat s tím stromem těch vrstev máte tam nějaké nástroje na jaksi pohybu v té mapě, máte tam nějaké mapové okno, nějakou legendu a tady v tom případě ještě takovou interaktivní lištu, kde si volíte v podstatě to, co chcete zobrazovat. Když tu aplikaci spustíte, tak se vám defaultně v podstatě spustí tato mapa, která vám říká, tady jsou zakliknete anorganické látky, jde to překliknout na organické látky a tato mapa vám říká, jaká je pravděpodobnost, že alespoň jeden z té skupiny těch analytů má překročenou limitní hodnotu zákonem danou to je defaultní mapa, která se vám zobrazí při tom, v podstatě při spuštění té aplikace. Tady jsem jenom vypsal v podstatě nějaké ty nástroje, které jsou tam nadefinované v té aplikaci, tak aby to bylo i v podstatě pro budoucí použití, když bude ta prezentace k dispozici, ale já vám je tady ukážu vlastně, jak to vypadá pak při té práci té aplikace, to znamená uživatel, si zvolí určitý ten bod, ten zájmový bod té zemědělské půdy, která ho zajímá, jestli splňuje ty limity nebo nesplňuje, nebo jaká je tam kvalita v podstatě té půdy a podobně. A začne s ním komunikovat tady ten informační panel napravo a zároveň celá ta lišta se začne nějak podbarvovat. Celé je to založené na tom, že vám v podstatě jednak ukazuje tu očekávanou prediktivní hodnotu toho daného analitu, to znamená v tomto případě chromu. Zároveň se vám tam zobrazuje v podstatě pravděpodobnost, že je překročena limitní hodnota daná vyhláškou o ochraně zemědělských, zemědělského půdního fondu. A pak tam máte ještě takové nástroje, řekněme takové grafické nástroje, které vám ukazují v podstatě, jak si celé, celé, celá ta predikce stála z hlediska třeba té kvality a nejistoty té predikce, to znamená z hlediska té šířky toho predikčního intervalu, to znamená, v jakých rozsahu se v podstatě při tom modelování ty hodnoty mohly pohybovat. Máte to tam pak v nějakém dalším jako slovním vyjádření, tak aby se ten uživatel v tom mohl nějakým způsobem zorientovat. A zároveň je to vždycky celé jako podbarvené v takovém jako jednoduchém semantickém semaforovém smyslu. To znamená, jakmile dochází nějaké podbarvení červeně, tak je tam prostě s tím analytem problém. To ukazuje se vám to vlastně i tady na té liště pomocí takových, řekněme, jednoduchých ikon, kde je ta interpretace vždycky založená na vztahu vlastně té predikce, té dané limitní hodnoty a vlastně celého toho predičního intervalu. Jestliže v podstatě ten model za jakýchkoliv podmínek vždy predikoval pod tu limitní hodnotu, tak prostě je obrovská pravděpodobnost, že ta zemědělská, ta zemědělská půda na tom daném místě splňuje parametry dané zákonem, pro nějaký management a další trajektorie, jak si nakládání s, toho, s tou půdou. Pokud je tam nějaké, řekněme, oranžové barvy, tak v podstatě je ta prediktivní nejistota v podstatě trošku větší. To znamená, že ta hodnota může jak si být i v některých modelových případech pod tou, pod tou legislativně danou hodnotou, ale ve většině případů ji překračuje a pokud je to v podstatě ta červená, červené podbarvení nebo v podstatě ta ikona vlastně s tím vykřičníkem, tak to znamená, že v podstatě ať ten model predikoval jakkoliv, tak vždycky napredikoval hodnoty, které vycházely nadlimitně vzhledem k té vyhlášce. Dále v podstatě v té aplikaci máte možnost vlastně tady na té záložce překlikávat ještě mezi takzvanými referenčními hodnotami, aby v podstatě ten uživatel měl neustálou informaci, v podstatě s čím to srovnáváme. To znamená, jaké jsou ty legislativně dané limity, v tomto případě například pro nikl v nějakém zvoleném místě. V podstatě vidíte, že aby to nebylo tak jednoduché, tak v České republice zákon ukládá v podstatě dva typy limitních hodnot podle zrnitosti půdy na lehké ostatní půdy, přičemž ty lehké půdy mají jaksi větší stupeň, větší míru ochrany, protože jsou jaksi zranitelnější určité kontaminaci z hlediska mobility a schopnosti třeba poutat tu kontaminaci. Takže vy se zároveň můžete podívat vlastně po zafixování toho bodu v té aplikaci, jaká je pravděpodobnost, že tam bude platit v podstatě ten limit, pro ty, ten přísnější limit pro ty lehké půdy a můžete si to v podstatě porovnat rovnou s tím limitem pro ten daný analyt. Zároveň tam máte k dispozici druhou, druhou v podstatě, nebo druhé dvě srovnávací referenční hodnoty. A to jsou hodnoty, které jsou tady nazvané jako svrchníme statistické variability v České republice a lokální svrchníme variability. Ty hodnoty vám v podstatě říkají, jak si ta hodnota na tom místě, které vy jste si zvolili, si stojí ve srovnání s hodnotami v rámci celého území České republiky, to znamená ze všemi vzorky z České republiky, Přičemž my jsme testovali celou řadu statistických parametrů, které v podstatě by tuto informaci mohly přinést. A kromě toho, že jsme používali tedy celý datový set, tak jsme v podstatě na základě takové, řekněme, iterativní metody pohybujícího se okna, moving window, pro ty uživatele připravili v podstatě informaci, jak si ta hodnota na tom daném místě v podstatě stojí ve srovnání s nejbližším okolím, ze vzorky v podstatě z nejbližšího okolí. Na to je tam v podstatě implementovaný takový algoritmus jako vyhledávací, který v podstatě vybere ty nejbližší vzorky, ještě uvnitř váží podle toho, jak jsou vzdálený k tomu vašemu zájmovému bodu a jak v podstatě jsou třeba podobné z hlediska původních podmínek reliefu a podobně. Takže v podstatě dostanete takovou informaci o tom, nejen o tom srovnání s legislativními limity, ale i o srovnání, o srovnání s běžnými, normálními hodnotami v české republice či v nejbližším vlastně okolí. Jak jsem říkal, v podstatě tyto metody, tak aby byly, řekněme, co nejkvalitnější, tak my jsme, než jsme vůbec je aplikovali do těch, řekněme, do těch aplikovaných výstupů, tak jsme je nejdřív publikovali tak, aby byly ověřené, aby v podstatě nějakým způsobem jsme byli schopni garantovat to, že jsme použili jaksi nejlepší možné řešení, tak jsme to samozřejmě nejdříve ověřovali ve vědecké v podstatě komunitě. Zároveň v podstatě, aby zájemce nemusel číst případně ty anglické články, tak jsme k tomu připravili v podstatě metodiky, tak v češtině, které jsou ke stažení na těch na, te, na, te, na tom znalostním portálu, tak aby ten uživatel v podstatě i v češtině měl totální support v podstatě pro ty výsledky. To znamená, ten uživatel neustále informován, nebo snažíme se, snažili jsme se v té aplikaci, aby ten uživatel neustále informován v podstatě, co mu ta aplikace zobrazuje. Na té záložce pak si může ještě stáhnout něco, co se me, me, jmenuje metainformativní list, kde v podstatě jsou veškeré informace. Když si to stahne uživatel, tak dostane PDF dokument zhruba 30, 30 stránkový, kde v podstatě má veškeré informace o tom, jak bylo modelováno, na, jak, na základě jakých dát, jakým modelem, jak byl model kalibrován, jak byl validován jak úspěšný byl ten model, to znamená, když jsme ho trénovali na 80% dat a 20% si nechali stranou, tak jak univerzální byl ten model pro ty predikce. Může si tam ten model zkusit interpretovat na základě toho, jaké ty parametry, které my jsme použili, tak jaké v podstatě nejlépe a nejvíce přispívaly do kvality toho modelu. To znamená, snažili jsme se, aby ten model byl Interpretovatelný, reprodukovatelný, aby uživatel měl veškerou informaci o vstupech a výstupech toho modelu a zároveň, aby měl i informaci o nejistotě toho, toho modelu. Takže to je z mé strany asi z té prezentace všechno. Já bych ještě jenom doplnil jednu věc, která, která už tady zazněla včera v přednášce doktora Suchánka. A to, že v podstatě v současnosti je v jednání v Evropské, v Evropské komisi směrnice o monitoringu a odolnosti půd, která zásadním způsobem bude měnit pravidla hly pro monitoring a pokud dojde k její schválení a pokud bude transponována vlastně do české legislativy, tak nás čekají velké změny i z hlediska jaksi monitorovacích aktivit. Všech v podstatě parametrů půdy, od fyzikálních přes chemické, přes erozy a podobně. A bude to znamenat zásadní jaksi změny obecně v tom monitoringu půd. Ale chtěl bych říct jednu věc, že v podstatě ta směrnice už té. Navrhované podobě teď počítá s tím, že v podstatě ten návrh těch vzorkovacích sítí musí být udělán tak, aby se v podstatě zohlednila už znalost toho, co v podstatě v české nebo v tom member states, to znamená v tom členském státu, v podstatě máme za informaci a jaká je variabilita v podstatě v pod tom v tom členském státu, takže v podstatě jakékoliv informace, a to teď nemluvím jenom o zemědělských půdách, protože se to bude týkat i lesních půd a bude se to týkat i urbáních půd, takže v podstatě budeme potřebovat informace o všech těchto v podstatě ekosystémech a o v podstatě parametrech, ať už fyzikálních nebo chemických parametrech těchto půd, aby jsme byli schopni nějakým způsobem pro tu Evropskou unii Připravit monitorovací systém a reportovat pak ty data pro tu Evropskou unii. Takže v podstatě my i teď s Ministerstvem životního prostředí jednáme v podstatě o přípravě různých datových podkladů, tak aby potom ta transpozice této směrnice, pokud projde, byla co nejhladší. Tak to je asi z mé strany pro tuto chvíli vše. Moc děkujeme, bude toho ještě víc, protože tady máte otázky, dokonce dvě. Já jenom připomenu pro ty, co to nevidíte, nebo jste během obědové pauzy ztratili konexy na Mentimeter, jen to menty.com a to číslo, protože je velmi malé, já ho stěží vidím z druhé řady, tak ho jenom nadiktuju 6755 8750 jestli tam kolegové můžou dát na chviličku možná ten slide s tím menty, bylo by to skvělé, protože možná přistanou i další otázky. Neradi bychom, aby to bylo jenom v tom, že jste ztratili ten správný kód. Takže já to nechám na, tady na našich technické, technické asistenci, aby to našli. A zatím teda přečtu z toho správného prostoru, který se nám teda zjemně skritizoval. My jsme si to zapsali samozřejmě tady, že se vám nelíbí náš prostor malý. <laughs> A potom ještě máme zapsáno, jak jste chytře přišel k více než 20 minutám na příští ročníky. Takže otázky. Plánujete, že budou vaše mapy i součástí Národního geoportálu? Zatím je tam jen odkaz na vaší aplikaci? No to je dobrá otázka plánujeme, že určitě bychom to chtěli zpřístupnit jako přes VMS služby. To znamená jako přes nějaký jako z našeho geoportálu, aby si to mohl kdokoliv natáhnout v podstatě do svých jako aplikací, ale jako přímo na geoportál jsme zatím neuvažovali. Ta aplikace v běhu necelý rok, takže my zatím i vyhodnocujeme nějaké, v podstatě máme nějaké sledovací mechanizmy na to, jak je ta aplikace využívaná, kdo ji využívá, máme, máme nějaké zpětné informace a podle toho bychom pak jako nějakým způsobem jako postupovali i dál, ale je v plánu jak i připravit jako VMS, jako VMS v podstatě některé podkladové vrstvy, jako VMS službu na jiné, na jiné v podstatě geoportály, ale tím se samozřejmě uživatel ochuzuje o některé ty nástroje, které v podstatě má k dispozici v té jako aplikaci, tak jak jsme ji navrhli. Tak. Děkuji, to si myslím, že stačí jako odpověď zatím. Každopádně bude další pauza na kávu, tak si když tak pana Skálu můžete najít a zeptat se. Co PFAS a půda v České republice bude součástí nového monitoringu a jste na to připraveni? Nejsme na to připraveni, protože těch dat je e, velmi málo. Jako ty data za PFAS jsou jako strašně nákladní. Obecně my, já jsem tam možná neuvedl ty čísla, ale pro anorganické v podstatě prvky a polutanty máme okolo třeba 60 tisíc vzorků v České republice zatímco už pro ty organické, pro ty, řekněme, konvenční organické, jako DDT a metabolity a podobně, persistentní organické polutenty jako PAU, polyaromatické uhlovodíky, tak tam se pohybujeme třeba okolo 4,5 tisíce vzorku za Českou republiku, protože ty analýzy jsou jako velmi nákladné. A v podstatě pro FAS máme velmi malé množství údajů, aby jsme vůbec byli schopni ten machine learningový model natrénovat, tak to je, jako potřebujeme jako poměrně jako dost a ty prostě nemáme k dispozici. A v podstatě to vychází i zatím z legislativních požadavků, které v podstatě nejsou, typ FAS nejsou v zemědělských podách nějak regulovány, nemají v podstatě žádnou limitní hodnotu pro půdy, takže jako ne, nejsme na to připraveni, no? jako zahrnout tam typ FAS, ty polyfluorované látky. Děkujeme, co je negativní odpověď je odpověď. Tak to byl i Jan Skála z Výzkumného ústavu monitoringu a ochrany půd. Moc děkujeme.